Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a začal let's play za temné elfy. No, temní elfáci. Kde jsme? Tady máme Malekita. Malekitova armáda. Zde nemám moc co dělat teďka aktuálně. No, my se dostaneme sem asi, tady to vyplníme. Tyhle dvě sídla bychom mohli vyplnit. Já bych nejradši vyplnil ty velký sídla, že to bude spousta peněz, ale tam bude problém s tím, že oni tady mají tři armády někde. A oni si dají tři proti jednomu férovku a já nemám šanci. Takže tady vylepšujeme, verbujeme naši černou archu. A co se počítá u černý archy jako maximální level? Asi jako když má všechny ty sloty otevřený, jo, asi tohle je maximální level, jo, hrubná černá archa, jo, to bude ono asi, dobrá. Tady teda Helinor doverbovává své, nebo doléčuje své jednotky a máme tady jízdu chladnokrevný. Já bych chtěl trošku vylepšit tu armádu, to je takový základní všechno. Tady máme něco, jo, postavíme něco, máme nějaký peníze drobný, ale já nevím, jestli nešetříme náhodou, spíš teďka aktuálně finance. Musím si taky poohlédnout pod trhu s otroky, tady stavím spousta věcí, ono přijde na stavbu ještě spousta věcí, takže bych to asi zatím nehrotil. Mě by zajímalo, počkejte, jak teďka hrajem na streamu ty vznešený elfy, tak tam bojuju proti temným elfům a za temný elfy já jsem extrémně dlouho nehrál, takže jo, tohle je ono. To jsou svinuchy, černokněžníci ohně zkázy, oni mají kouzla a jo, zbroje úplně šajze. Mně se líbí ty jejich jednotky některý, protože oni jsou strašně silný, ale mají jako velmi slabou zbroj, jo, sestry tady, černokněžníci a ještě něco má takového slabého. Tady čarodějné elfky a možná ještě někde něco, a Manticora taky nemá nějakou extra úžasnou zbroj. Ale teda je tuhá jako svině, to mi nešlo zabít vůbec. Těžko, horko těžko. Takže jo, to jsou dobrý ty stíny, mají taky takovou 37. No ale pak máte tady popravčí, že jo, ty mají 100, pak máte, tady to není? Tady, ne, tady korzáři, ty mají 80. A ještě máme tady někde, tady, na Garonský stráži, ty mají taky 100, no. Ale nemají nic se štítama, to je zvláštní. Jízdu, tuhle těžkou. OK, dobrá. Tak zatím nic, asi já nebudu plýtvat penězma nejspíš. Tady teda Krufor, štít osudu, my se vydáme s nímhle taky na tu jižní ofenzívu. Jo, on se může pohybovat, dobrý, tak asi pojedeme pohybovým. Počkej, já. Myslím, že jo, ježiš, to je hranice. To je hranice provincie, OK. Tady máme armádu, která když tak jako hlídá sever, no, tak to tady hold bude. Ne, šetříme na velký nějaký budovy. S kým, že vším jsme to ve válce? Počkej, teďka. Chaos, jasně, dobrý. Midland z nějakého důvodu, ušáci a Hexoatl. Hexoatl, s tím asi nepůjde jít mír, co? Asi ne. By to chtěl ještě s někým obchodovat. My toho, já to tady nemám moc jako objevenýho. To je docela pitomý, no. Bych potřeboval, víte co, já někde vezmu, počkejte, co ten Karont? Problém, že Karont je jediný, se kterým obchodu. Kult rozkoši. Konfederace vy vůbec nechcete. Vy jste silný, sakra. Já potřebuji, abyste oslabili. To by bylo super. Můžeme se... Dáme si... Tohle uvidíme, no. Já nechci možná moc... těch spojenectví asi. Oni válčejí s někým, s kým já ne. Asi ne. No, tak to bude dobrý. Tak dáme vojenské spojenectví a bude. OK, cool. To bych potřeboval ale obchodovat. S kým můžeme obchodovat, jo? S kým můžou temní elfové obchodovat? S nějakou norskou, nebo? To asi ne, ty se nám taky... Ty nás taky nemají rádi, no, jako asi moc s lidma ne. Takže to nic stavět nebudeme, dobrý, no a jdeme dál, budeme doufat, že Malekita mi nesejmou. Já bych potřeboval konfederovat kult rozkoše, to by bylo ideální stav, to by bylo super stav. A tak bychom se rozšiřovali dále, jako nechce se mi válčit s ještěrama, to se mi nechce nikdy válčit teda upřímně.
Ale možná budeme muset to. Tady ty vzešený elfy bychom mohli porazit. Obsadí celý Ultuan a... je chaos. Doufám, že ne u nás. Doufám, že si to užijou lidi zase. No. Protože já tam mám jednu malou armádu, která stačit nebude. Kdo asi? Kdo to mohl být? No, ty jsi hezky pomalovaný. Z tebe bude mít maminka radost. To ti tu fixku už nikdy nepůjčí. Dobrá. Oblivion has come, my lord. Archeon, the ever- to je dobrý, jenom dvě armády. End times has re-entered the world. With him marches a chaos host numberless in size. Nevidím. Wow. Upíří hrabata se dostali až sem, jo. Wow. A říše žije. Jak hrajou zase zdešili elfy, tak je to úplně jiný. Říše je mrtvá, tady to vlastní upíří hrabata. Bretonci tady totálně ovládli všechno, teda až na ten musil, tady tento tady trošku jako vzládá. Hexoatl není tak rozlezlej. No, ty kráso. To je docela, je štipný, jak je to úplně jinak. Já tady musím zabrat tyhle ty osady, ty monolity. Jasně, usadíme se, dobrý. Tak, tohle stráme. Kde máme ten trh s otrokama? Kudy, jak to vypadá? Tady nemám nikde trh s otrokama. Tohle je trh s otrokama. Teď potřebuji 10 na achievement. Sbíráme achievementy. No a poslední bitva splála. Poslední budovou zde by mohla být, to je Haggref. Co máme tady? Tady máme draky, dobrá, Manticory a takovéhle věci, to je super. Tady máme medúzu a tohle, to je taky paráda. Tady jenom na Garanský stráže, jasně. Dobrá. Takže tady bychom mohli udělat co? Tohle máme. Máme na Garanský, ale chladnokrevný tu nemáme, takže tohle tady máme. Takže tohle tady dáme. Případně... Ne. Tohle, OK. Abychom mohli verbovat ty jednotky všude, tak nějak. Dobrá. Archuje. To nic. Ten chaos dostal se mi tady? Ne. OK. Oni občas některý chodí odsaď, já nevím, to jsou jiný frakce, ale... Oni některý chodí z jihu, že jo? Tady. Některý chodí tady. A pak některý chodí tady. A on je víc frakcí těch... toho chaosu. Dobrá, takže s tebou. Ty jsi mi vylevlovala. Provincie je naše. Boom. Zápal. Zápal plic, nebo? Máme zápal. Ty mi budeš bojovat. Ty už nikam nedojedeš. Co se ten Hotekův sloup? Tady to necháme být asi. Tady bych potřeboval... Co to je, zvrácená paseka? Jo, no, to vylepší a tady postavíme tu posádku nějakou. Vylepšíme. Co ten Kainův chrám? No, můžeme vylepšovat akorát tyhle jednotky, můžeme mít lepší jízdu a tak dále, to není potřeba úplně. Já bych normálně poslal tu Helinor, tu její armádu, anebo tu tady nechám a jeho armádu bych možná poslal. On je silnej. Zase na druhou stranu, on je hodně silnej, takže by to tady ubránil. Ona bude sloužit jako doplňková armáda pro toho. Pro Malekita a přece jenom má kolo k dobru, takže by tam mohla zajet. OK. Tak, takhle. Hele, poklad. To takhle prohodíme. Radši se posuneme pomaličku, protože já nevím, jestli se tady neskrývá zase nějaká armáda někde schovaná. Dobrá, to dobijeme. Druky. 10, 11 tisíc skoro. Wow. Ano, vezměte všechno, co má nějakou hodnotu, nějakou cenu. Ty vole, 11 tisíc, to je masakr. Tak, to je moje sběračka pokladů tady. Ty máš poklad, výborně, provincie, jasně. Cože vy máte, veřejný pořádek, ten by se tam hodil teďka asi. Ale tam dobrý, on se snižuje pomalu, nebo pomalu, minus 6, já pak dám
Dáme příběh od roku. Co? Růst. Příběh od roku růst. Potřebujeme teď tady. Jasný. Já budu moct vyvolat obřad potom. Tenhle ten Atarty za 4 kola. No, 4 kola, 6, 24. O 24 to obklad se veřejný pořádek, to je v pohodě. To není tak hrozný. Tak, tady nic stavit nebudeme. Kolik je tady přebytek? 3 do... Potřebujeme 5. Tak já si to nechám tady na těch 5 až našetříme. My s nima jsme v válce do prčic, ještě že na mě tady neutočej. Ono bych to chtěl taky naverbovat novou armádu, že jo? Počkej, to je 7? To je 7 hodnost. Wow, kde jsme to vzali. Ono by to chtěl naverbovat novou armádu, ale... počkej, co to je? Šagra, to je tady. Aha. Ale... já si zatím užívám ten příjem, jako jo. Takže možná to se mi nechce úplně. Jo, tohle potřebujeme za 13 tisíc. Takže musíme... Počkej, jo, aha, já šetřím 13 tisíc. Dobrý čís, šetříme 13 tisíc. Příští kolo. To by mohlo být všechno? Ano. Cool. To jsou kola. Ty paslíci jsou extrémně silný, do prčic. Bych potřeboval nějak asi zefektivnit moje příjmy. Jako takhle, my můžeme v pohodě dát další armádu asi, že jo, to není problém. Další relativně plnou armádu. To by stála co? 2,5, 3 tisíce. Kolik stojí armáda? 3? Tahle sil... Ne, ty má leky dokonce, okej, vyškej. Tahle třeba. 3 tisíce. To můžeme, budeme 5 tisíc furt v plusu. Otázka je, jestli já pro tu armádu budu mít, že jo, taky využití nějaký. Když do Hotekova sloupu, vezmeme ten poklad cestou. A ten se vyprdneme asi teďka. Pojedeme tudy. Tady se není moc kde vylodit, my se můžeme vylodit, já myslím, že to jde tady, že by to mělo jít. Ne, tady to nejde. Počkej, šlo to, ne? Nebo nešlo to? Ne, nešlo to. Takže tady, jenom u toho Thor Unlocku. Thor Unlock bych měl taky zabrat, tam je taky nějaký achievement. Kult rozkoši mi tady pomáhá, ten je hodnej. Ruinův plamený meč, to je dobrý, uzemňování. Temný oř, temný Pegas. Dáme ti Pegase, protože budeš moc lítat. Má ho rovnou? Myslím, že ho má rovnou, ne? Temný Pegas, jasně. Ona nemá žádný věci, Ježíš Maria. Odolnost, jasně, dej odolnost, obrana. Počkej, obrana příboje, já si to furt nepamatuju. Obrana příboje je šance při zasažení v boji zblízka. Zbroj je parametr odolnost. Jo, ne, spíš zbroj, mi se líbí spíš zbroj, než... Tak jí dáme zbroj a obranu. Proč ne? My vůbec nemáme tady věci. Síla zbraně. Magické útoky. Ty už máš magické útoky, když jsi kouzelnice. Meč proti hrdinům umožňuje magické útoky, útok zblízka. A tady to zase tak tolik nemám. Možná jí nebudu nic dávat, zase to dám pak těm slabším. Odolnost vůči magii bychom jí mohli, anebo to dáme někomu. To je moc velký. To je moc velký tohle sto. Kdybych to spíš nechal ten Hotekův prsten někomu důležitějšímu. Dáme jí slabší. Tady cetku. Obsidiánovou cetku. Cetka ti bude stačit. lektvar rychlosti, odolnosti. To já spíš tohle to si nechávat bojovníkům. Tyhle lektvary asi, když jsem nikomu nic nedal zatím. Dobrá. Šlechtící v okolí této postavy bylo rozlišitelné věrnosti, to je zbytečný, protože je u Malekita. Síla zbraní proti vznešeným elfům, příjmy ze všech bodov, stejší. Tak to je skvělý. Tak ona má sílu zbraní proti vznešeným elfům, takže jako abyste bojovali u vznešených elfů, ale zároveň to je příjmy ze všech budov v této oblasti. Tak když budu bojovat proti vznešeným elfům, tak asi nebudu v oblasti, kde mám příjmy, ne? Ty vole. Nákaza chaosu, já nechci šířit nákazou chaosu zase. Dole v kampani by se hodil, ale... Dole v kampani by se hodil. Kolik mám ještě volných těch stoupenců a praporců? Moc ne. Dobrý, to necháme asi nikomu jinému. Jo, tam ten bych mohl dát, počkej, arkání... Gagátova hůlka, co to dělá? Zvyšuje magické rezervy, dej to tam. Dobrá, to by ti stačilo. Pojďme ještě na ten Thor Setar. Počkej, to je moje... Ježíš, já tady mám taky bitvu. Já tady mám víc bitev.
Ou, to je moc silný. To nevím, to je silný. Ještě ři. Půl očí zbroj, to bylo hezký. Já ty příběhové bitvy. Pojďme se přesunout. Můžeme se tam přesunout? Nemůžeme, my jsme v tom. To prčíc, tohle bychom mohli vybojovat. 20 000, ty bláho. Very well. Perhaps another time. OK, to bychom dali, tohle máme. Verora se nám pohne. Jo, já jsem chtěl dát ještě ty další. Tady tobě. Ty nemáš určitě žádného stoupence, praporce. Si přijmi ze všech budov zdejší oblast, proč ne? Ty jsi bojovník, ty jsi střelec, ne? Ty střelče. Ty jsi střelec. Co jsi zač do... Meč a kuše, no ty jsi k ničemu, ty vole. Tak k ničemu to dám. Zbroj. OK, si nech. Ta tvoje teneska je co? Ježíbaba smrti. Cože vy děláte? Vy bojujete zblízka, dobrý. Tak to by dám nějaký lektvar síly třeba. Level 12, to je nic moc, no, co se dá dělat. Zbroj, rozvučí ohni, zbroj, ochranné kouzlo třeba, tohle to. A dáme ti útok zblízka, umožňuje magické útoky, meč proti hrdinům, jasně. A talisman, odolnost, ochranné kouzlo třeba, zase další nějaký. Tak, dáme ti tady dohled v kampani nákazu ochazu, veřejný pořádek plus jedna. Proč ne? Tak, to tady rozdělíme trošku tyhle stejné smysly, no, okay, dáme další. Au, tady máme hrdiny ještě. Wait, ty jsi vyleveloval? Jak jsi vyleveloval? Jak to děláš, že jsi vyleveloval? A kdo byl ten předtím, kdo vyleveloval? Ještě nikomu mi to chtělo dát, abych posunul. Tady co? Ta archa furt nic? Kolik? Počkej. Jedno kolo do přebytku, OK. Tak máme 5. To mi docela naprd. Potřebuji 8. Polip. Víte co, 8. Jo, s tebou, na to bych zapomněl, temný oř. To vlastně ne, to neovlivňuje rychlost na hlavní mapě, že jo? Asi ne. Go on. No to je jedno, co se tam dojde příští kolo až. já pozbírám z Maleky ten tady poklad, to je 20 000 k dobru. A to je paráda. Kainův meč bychom taky mohli získat asi. Ale... Tam je problém, že bychom to museli udržet. A tím si nejsem teďka nějak moc jistý. Já jsem tady na výpravě za penězma. A možná uděláme nějakou tu bitvu příběhovou, úkolovou. To bych chtělo asi něco udělat. A nevím si za ty ještěry. Kde je ta ještěrácká bitva? Co tam bylo vůbec za... Konfederace Hexoatl a Ica, no tak ty kráso. Holy moly, nová vlastnost, ulejvák. Počkej, kde? Kdo? Ježíš, tenhle. Oh no. Co když s ním budu jezdit? Jsem tam. A mi to pak posune, to nechci. Pojedeme tady za Malekitem po moři. A aspoň se tady podíváme na ty armády. A tady si dáme bitvu. S námořníkama. OK, napadní zátoku. Oh, tam jsou elfové. Wow. OK. Má 3, já mám 1, to není fér. A máme šípomety, to je lepší. Kolik má střelců? Korzáry? A ten 2 temnostřelce. Okay. Kolik mám Malekit? Mám jenom 3 temnostřelce. Okay. Já to můžu dát automaticky.
To je jaká ta bitva? To je ten s tím středovým jezírkem? Ne, to je tohle, okej. Okay. A tak si to vybojujeme, my jsme neměli bitvu, dneska tady jenom plácám nějaký to, jako automaticky, hele, kdyby to bylo na streamu, tak to dávám automaticky, protože co nedávat takhle automaticky, tak dávám, ono to nemá smysl bojovat, ale od té doby, co tam přidali ty ukazatele, kdo vám zemře, ještě to mohli vyšperkovat tím, že vám ukážou, jak budou zraněny ty stávající regimenty a pak už nemusíte bojovat vůbec jako nic, jo, ale já nevím, tohle to je takový, to je až moc takový pitomý, no, hold. Druky, pojďte sem, schováme se, máme někoho předsunutý postavení, nemáme vůbec nikoho. Ty, líbilo by se mi víc než tři temnostřelci, ale... Asi to nepůjde. Vy si schováte tady, uvidíme, co to udělá. Ta věž, ty vole, to nemohli dát do háje, to bude kameru furt. Oh my god. Kameru ne. Sestry masakru, vy se schovejte sem. Vy jste k ničemu docela, jako co se týče... nějakýho přímýho konfliktu, kontaktu, že jo? Jo, já mám furt chmurný, ty chmurný šermíře musím vyměnit za... za něco, jako, to je tragédie přece, to nemůžu mít. Hlavně nestřelte Malekita do zadku, jo, nebo toho draka. Až budete střílet těma šípometama. Zahajme bitvu. Oni půjdou za náma. Druky. Objeví mi tyhle sty. Trošku je stáhneme. Má harpě? Nebo jo, má ty harpě. Palte. Výborně. OK, to šlo úplně vedle. Dobičkej, to je nějak nablízko, na to se vykašli. Jo, tohle má dobrý. Malekit, OK, zpátky, už tě tady. Tak, počkej, jak si tady zvolíme taktiku, jak to tady pojedeme. Ty harpy mě štvou, ty by mě možná mohly odhalit, takže se přesuneme trošičku ještě sem, hle, Malekit to tady takhle, ty máš, ty jsi taky kouzelnice, tak bys mohla zajet sem, střelci, vy mi zkuste pálit na ně, šípomety, palte na ně, dobrý, vy zatím nic, ok. Jasně, útočí na mého šlechtice, já vím. Přeji mi tohle, dělej, šup, pál. Tak to sešli už. To trvá. No, hezký. Dobrý. Tak, na Garonský stráže. Plňte svou povinnost. Před. Jízda nebyla odhalena. Před. Korzáři. Před. Ty bys mohla ještě seslat. Ty už zdrhají docela. Tohle. Chmurní šermíři. Sem. Dráček. To je Mantikora. Dráčku na Mantikoru. Vy. Sem. Ty sem. Uvidíme, co dál. A počkáme si na tu další jízdu tam. A máme tam sestry masakru, ty zautočí taky z boku na něco.
Lord of Nagaroth. Hear my words. I thirst. Aria, Aria, Aria! Dark Elf, onwards to murder. Forward. Vy už asi přestaňte. Nagarothi. Understood. Nagarothi. At once. By Drakira. Kde má toho? Suffering for all. Svýho šéfa. No ale mě netref tu... Jo, to je jeho. Dobrý, tu můžeš trefit. Myslím, že šermíři by neměli válčit. Šermíři by neměli válčit. S tou hydrou. OK, dobrý, tak, easy peasy. Útok z několika směrů, to vždycky zabere. Vydřív. Vždycky dřív, než je zmasakrujete, tak spíš zlomíte jejich morálku. A tak nebyly to ani vytrénované jednotky, takže... V pohodě. Dobrá. To by šlo. Tyjo, ta se jim mohla dost tím kouzlem. Malekryta jsem tam trošku nechal v rezervě. A doplníme, jasně, a otroky vezmeme, dobrý. 20 tisíc, no kolik? 20 tisíc, kámen moci. Nice. Ta čarodějnice, to mi to zranilo nějak moc. Malekite, ty vole, síla temnoty, doba dobění. Prokouzlo síla temnoty. Počkej, co je kouzlo síla temnoty? To nevím, ok, tak nic. Porif, tohle je dobrý, tohle bychom mohli dát. On tu armádu má vylepšenou, ale ještě by to chtělo jednu nějakou jednotku chladnokrevný třeba. Tady máme válečné hydry, karibdise, černé draky, zuřivé mantikoria, medúzy. No, tak máme hydru, nebo to karibdy, karibdu tam máme. Máme tam draka, máme tam mantikoru tam nemáme, máme tam draka, karibdu. A případně tam dáme víc těch válečných hyder, takže... To by se mi... Ještě dvě, že jo, místo těch chmurných rytířů, nebo šermířů bych tam dal klidně. Což by to bylo docela fajn. To jsou trojka, to je trojka. Protože já potřebuji na to achievement, no. Takže to by nebylo špatný dát tohle. Ty rytíře chladnokrevný, to by asi taky nebylo špatný. Malekit už je tak sám jako velký borec, že... Ty vole, tohle by bylo dobrý, ale... Holy shit, vítězství zlady, to jsem. Lord of the Black. Tak, přesun se sem. Dobrá, pak zabereme tohle. Jsi tady, jo? To by dáme tohle. S tím Hexoatlem jsme ve válce, nebo jo, s tím jsme ve válce? Do prči, s tím se mi nechce válčit. Ale ještě bych mohl mít nějakého agenta, asi bych mohl někde koupit. No, někde. Počkej, Clark Aron, to je stejná provincie, že jo? Ne, to není, ok. Počkej, momentál... Jak? What? Momentálně nejsme si žádná postava? What? A proto. Ej, pán není žádný, jo, ok. Kaňský zabiják, ty nemám žádný. Tak dáme drsňáka. A třeba z něho naverbujeme nějakýho toho. Útok na posádku, úkladná vražda. Dej sem úkladnou vraždu. Budeš vraždit tam agenty cizí, to bude dobrý. Tady nic, Hagref.
Sádku tohle nic, Nagarond. A, ah, tohle potřebuju. Tak, výborně. Ty si vyjedeš na ví... Tohle taky potřebu. Kolik je tady? 10 kol. Ah, do 4, já pak potřebuji 5 ještě. Ty si zajedeš na výšku. Ty vole, tady můžeme všechno upgradeovat. Holy moly. Au, tohle. 13720, výborně. Tak, per to tam, kamaráde. Medúzu, 11 000, fuj. Peníze, dej to sem. Ještě něco takového tady máme, co je tohle, to rytíři děsů na chladnokrevný. To je drahý jako svině všechno. Ale přístav. Peníze. Obranu. Dobrá. Tady. Ne, ty máš stejně to. On to nevezme. Možná to vezme? Nevezme, protože má tohle. Budeme muset změnit příští kolo. Hahaha. No, zatím tady nepostavíme, tak dáme přístav. Přístav. Jo, monolity, když jsem byl bejt, ty jsou tady, ježišmarja, já jsem čuměl sem. Na zvrácenou paseku. To by jsem chtěl dát tu obranou tu, tak dáme obranou a sem dáme rozhodně asi peníze. Růst by tam mohl být taky dobrý docela. Ty jo, tak to jsme tady vy. Ty máš taky. Co ty máš za jednotky vůbec? Korzáry, šermíře, kopínky děsů, temnostřelce. Takový základ, no. Nic, vylepšíme ti tohle z toho. Ten základ prostě, abys měla. Dobrý, tak jo. A kelící, ty pojedeš sem. Zabereme tohle. Nemáme peníze, fuck. Cool, dáme další kolo. A tímto pro dnešek zakončíme. Sjednání vojenského spojenectví Karas a Karaka. Šedý elfové signály. Fuj. Ty vole, když už trpaslíci a vzešilí elfové sjednají mír, tak už musí být vážně něco špatně v tomhle světě. Tak to je masakr. Aha. A ty jsi se vzal jako odkud? OK, chaos. Dík, teď jsem to tam postavil, ty vole. To si ze mě dělá srandu, ne? Grufor. Počkej, proč on dostal, což je dostal? Šílenec. Je přítomen v oblasti s vysokou mírou nákazy chaosu. Veřejný pořádek minus. Počkej, tady je chaos. Kolik je tady chaosu? 58 plus 2. Počkej, on A dobrý, už jsem myslel, že se udal. Nemáme něco na neposkvrněný nebo něco takového. Asi ne. A nemůžeme tady zadat takové sloupě. Nemůžeme, protože by tam dobili. Ty, obludo. No a tak už víme, na co budeme útočit teďka. Ještě jsem tady nechal to silnější, tu silnější armádu. Dobrá. Jo, tady, aha, 1, 2, chaos, to je super, další dvě armády chaosu tady jsou, no tak to bude paráda, tak to si užijeme, juhu, a příště, pro dnešek to je všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry, tohle World of Warcraft 2 zašel let's play, za tebe je Elfie, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.